Zdravím vás u pokračování Crysis 2. Jsme přesně v tom videu, kde jsme skončili a před námi je ta smrtící a nehynoucí a nemizející tma, takže my se do ní jdeme vydat. To jsem nechtěl zmáčknout, to jsem chtěl zmáčknout. A kona, jo, aha. My jsme zase totiž venku, my jsme zase, jak jsem to tam obcházel středem, tak jsme venku, nebo dostáváme se zase tam na to místo. Dobrá, a protože by jsem pořád se chtěl držet své strategie, ticho šlápka. What's this? Tam nic. Co děláš? Sakra, on mě viděl. Takže to může být velký problém. Já mám svůj revolverík. A teďko, kdybych se s nima spustil, tak by to určitě nedopadlo dobře, protože samozřejmě hraju na nejtěžší a těch vojáků tady je tolik, že až to není pěkný. A právě jsem se s nima spustil a ani jsem o tom nevěděl, takže to je opravdu zajímavý začátek Crysis 2. Tam bylo špatné to prvotní prozrazení nebo prvotní odhalení mne. Takže já si to takhle rovnou přelezu. Kašlu na ně. Ani nevím kam, já mám jít úplně jinam. Aha, já nemám jít nazpátek, já mám jít dál jakoby. Dobrá, takže zkusíme se dostat dál. Jak je to tady na věži? Tady nejsou, takže já se tady zakleknu a zviditelním se. Doufajíce vyšlo. A odcházím, dámy a pánové. Spíše pánové, myslím, že tam strážili. Nechci nějak dámy vyhodit za situace, ale myslím, že jich tam moc nebylo. Bohužel. Dobrá, takže vypadá to, tady to vypadá celkem klidně. Co obsadit, jasně, pořád ten samý úkol, obsadit Roosevelt Island. Jo, tak tady si to přesně pamatuju, a tady to může být drsný, ale možná nemusím. To já samozřejmě, já jsem chtěl říct, že to já samozřejmě nevím, ale to já vím, je to prostě a jednoduše na mých schopnostech a tohle jsem neočekával. Sakra. Oni půjdou tudy? No, tak to je blbé. Tak, rychle. Kudy oni jdou? Já radši vypnu. Take the pipes to the river. I'll unlock the maintenance door and send you Lockhart's location. Jo, dobrá, takže jdeme tudy. A máme se dostat munice. Nechci. Mě tohle vyhovuje. Tak, a padáme odsaď, protože oni mi jdou pěkně po stopách. Pěkně v patách. A což já samozřejmě nejsem rád. Tady je nějaký kouř? Tyjo, to je pěkný. No není tohle nádherný. Já vím, že to říkám pořád, ale prostě tohle je úžasný. Tak a tadyhle máme zlikvidovat velitele Lockharta, který je zavřený, ale tamhle v horním patře. Myslím, že možná tamhle to je dokonce. Ne, to je nějaký Dominik. Ale to je tam, někde on tam je, ale má bohužel okolo sebe takový energický štít, nebo okolo té místnosti, jakoby kde on se nachází. Takže se k němu musíme dostat až nahoru. A já bych se k němu dostal až nahoru velice rád nepozorován, protože tento tábor je plný vojáků. A já úplně nevím, jestli se cítím s nima se všem bojovat. Takže uvidíme, jak mi to půjde. Co? To je dobrý.
se musím dostat nějak tam nahoru. Já nevím, kudy se tam přesně dostávalo. To nechci. Munice mám plno. No nicméně, já si tady takhle zalezu na chvíli. A nebo ne? Sakra. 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 Nechoď sem. Nechoď sem, než odejdu. Oni mi jdou fakt v patách. To je hodně znepokojující. Opravdu hodně znepokojující, ale byl tam výbušnej velkej? Je tam výbušnej velkej. No vida. Čeká si to přepnu na výstřely. Nebo na výstřely na... No pojďte, pojďte sem. Všichni se k tomu co nejvíc přibližte. Tak, dobrý. Měli by být všichni jeden přežil? Oh. Slabej. To mě doufám nevidí. Očividně ne. Tak já se potřebuji dostat nahoru. Tadyhle jsou schody. A tady jsou vojáci. Tamhle je taky voják. A má energie je... Ne. Pryč, nahoru. Nahoru. Co to sakra bylo? Tamhle něco je. Já se chci schovat. Kde se chci schovat? Někde se chci schovat, to je jednoznačné. Jest, ale... tady. Budu velice doufat. Sakra, co to bylo? Já jsem se neukázal. Nicméně... Ježiši. A tohle jde po mně. A tamhle... Jich je spousty nahoře. Ale já se tam prostě dostanu. Co ten tady dělá? A vidíš přesto dobře, kámo? Tak to doufám, že jo. Bych ti nepřál, ale to... Ne. Co to je? Granát. Zmizet? Tak tohle není zrovna. Jo, oni jsou tamhle nahoře. Já jim zničím ty světla, blbý, protože samozřejmě to tady jde zničit, já zalejzám na chvíli. Tyjo, no tak teď vidí, kde sem půjdou po mně, sakra drsně. Tyjo. Oni mě sebou snažit možná, pokud to jde, i obejít. Tak počkej, to ne. Já tady opravdu nechci už zařvat, když jsem se dostal takhle daleko. Tak teď o mě nevědí, tak počkej, mi tam hodím takhle granát. A pryč. Jo, vypadá to, že to mlasklo velmi přirozeným lidským lámáním kostí, takže ho zabiju tohle z toho. Wow, zatím docela drsné. Zatím docela opravdu hodně drsné. Ale zatím si to dávám. Ježiši, těch tam je. Tak granáty. Ajaj. Dobrý. Tady nemůžu mít přeze neomezení vojáků. No zatím to vypadá, že jich mají velmi vysoký počet, který se pomalu blíží k neomezenosti. Takže... Ty máš kam štěstí. Přesně tak, jsem jenom jeden obyčejný chlápek. Nicméně, já se potřebuji dostat nahoru, to je můj hlavní prioritní cíl. Takže počkej, kudy já se dostanu? Tudy já se dostanu nahoru. Stopro. Tak počkej, takhle sem zalezu. Tady se zviditelním. Tak, teďko se zase zneviditelním a pokračuji. Jo. Naberu munici. Přebiju, pokud je nutno, není nutno. A jdu pěkně. Jo, super. Bot se mi uložil, hra se mi uložila tady. Tak. Tamhle je kamerka, nevím, jestli mě uvidí. Asi ne, když jsem byl neviditelný. Tak. Pěkné. A teď co se bude dít? Oh, fuck you, Tin Man! Ah! Ah!
Tak to bylo hodně zajímavé. Nicméně nemění to... Nicméně pořád jsem celkem obklopen nepřátelskými vojáky, takže já si tady vezmu gausovku a chci... Wow. Tak. Aha. Dobrá, takže teď se dostat do budovy Prismetu a najít tam Hargreeva, to jest ten starý chlápek, který nám celou, nebo ne celou dobu, ale už velkou dlouhou dobu nám radí v našem postupu. A zatím se zdá, že to s námi myslí opravdu dobře, takže uvidíme, jestli to s námi myslí opravdu dobře. Takže se za ním vydáme. Tady vypadá celkem čistě už. Sic tady. Světluškový roj, ale v pořádku, zatím je to všechno dobré. Zatím je to všechno dobré, mně dochází energie, takže já si tady takhle zakliknu. Tam nějaké červené světelko. Dobrá, mám tuhle gaussovou pušku, mám do ní jenom 6 nábojů. Proč jsem si ji vzal za tu útočnou? Protože ta útočná to není nic raritního, to není žádný raritní kousek, ale ten revolver se taky nedá sehnat úplně všude, takže ten jsem si nechal raději než útočnou pušku. Místo tý jsem si vzal tu gaussovku. Dobrá, počkej, oni mě takhle neuvidí, když se takhle zviditelním. Že ne? Čikulové. Takže já to tady takhle... jdu v travičce. A tamhle to se nenápadně... To mám jako otevřít jim za zady, jo? OK. Would you then have him moved across to the skinning lab? We need to get him prepped as soon as possible. Time is very much against us.